Ahoj, já jsem Charlotte Valichová, je mi 20 let a v příští sezóně budu hrát za Levarti Chomutov. Tak v Chomutově jsem se ocitla tím, že jsem chtěla zkusit něco nového a vlastně přišla mi nabídka z Chomutova, tak jsem zapřemýšlela a vzala jsem to. Tak očekávám nové zkušenosti, hlavně díky tomu jsem sem šla a chtěla jsem zkusit něco jiného a vystoupit ze své komfortní zóny. Tak největší výzvou v letošní sezóně pro mě bude asi Eurocup, protože to jsem doposud ještě nehrála žádnou evropskou soutěž, takže asi ten Eurocup. Tak na Eurocup a cestování se těším moc. Vlastně byl to jeden z velkých faktorů, proč jsem sem i šla, protože jsem to právě chtěla zkusit a těším se, no, bude to něco nového. Tak z holek z Chomutova znám docela dost, protože vlastně se mnou hráli už třeba i v repre, už třeba od 15 let, takže pár holek to už znám, takže se na něj těším. Těším se vyloženě na Jožku Staňkovou, se kterou jsem dobrá kamarádka a dobře se mi s ní hraje. Tak o Chomutovu to moc nevím. Byla jsem tu vždycky jenom v hale na zápasech, takže vlastně to tady budu muset trošku prozkoumat, protože to tady vůbec neznám. Těším se moc na fanoušky tady v Chomutově, je tady skvělá atmosféra a vždycky se mi tady dobře hrálo v té hale.